Spartu se tu tuhle sezonu nevyvíjí zrovna nejlíp, jsou nějaký problémy v kabině, proto my dneska vezmeme Spartu, dáme ji do anglický Premier League, kde se teda naším mimochodem dal Spartu, dal jsem tady někde, to uvidíte, i Slávy a Plzeň. Jsou tady tři český týmy, které jsou jako jediný ve FIFA, jako mezi těma volnýma týmama, tak jsem si řekl, že semka dám všechny, semka dávám Spartu, protože jakoby budu dělat realistický přestupy, jako vždycky budu se snažit Spartu zachránit, budu hrát Ligu mistrů, doufáme, a hele, budu se prostě snažit to udělat, co nejlepší to půjde, ale hodil jsem se semka i český týmy, aby jsme viděli nějaký to porovnání, protože realisticky to sice možná jako přestupy být můžou, ale přece jenom není moc realisticky, aby Sparta byla v anglické premiéry, takže vůbec nevadí, že se tam hodil další dva týmy, si myslím já. Naším cílem je šlo už určitě dostat do Ligy mistrů, kde by Sparta normálně je, ale teďka jsme součástí už anglického systému, prostě Premier League, a můžeme klidně vlastně sestoupit, to mi došlo teďka, což není moc příjemný, ale stát se to může. Náš tým už vypadá takhle, já jsem hnedka ze startu změnil formaci na 4-2-4, vůbec se mi nelíbilo to hrát na těch 5 obránců, nebo na 3 obránce a 2 jakoby ty vysunutý wingback, nebo co to vlastně je, prostě 4-ková obrana vzadu je pro mě úplně normální a tak to chci hrát. Máme 2 EZ-ka, 2 útočníky a levý a pravý křídlo, kde je Birmančevič, Haraslín, Olatunji, Rahmány, který, co vím, přišel nově, ale vlastně mi vůbec nepřijde jakože dobrý, minimálně ne na FIFU, potom Mladší, který 28 let, možná se s ním taky rozloučíme. Kajdiden je někdo, kdo by tady ve středu zálohy mohl být. Vítík, Panák, hele, já jsem ani nevěděl, že Panákovi bude 28, ale Vítík, megatalent, to tady necháváme. Presiado, Vindal, hoši a Imanol, který se může tady střídat s Rinešem, možná bude hrát Rineš hnedka ze startu. Těžko říct. Já samozřejmě, hoši, mám nějaké shorty z hráče, který bych semka chtěl klasicky přivádět. A na přestupy máme 58 mega, ze startu samozřejmě Sparta nemá tolik, ale hoši, museli jsme ty podmínky udělat takové, aby Sparta vlastně měla šanci přežít. Tak takhle říct jako v ty premiéry, protože třeba Slavia a Plzeň to budou mít velice těžký. Budáš dát lajkos, odběr zvoneček, hoši, podpořit ten channel a jdeme na 10 odběratelů. Let's go. Můj shortlist hráčů vypadá, že do útoku by mohl přijít Kevin Denky, a.k.a. možná Denkey, spíš Denky, a do zálohy Sergi Darder, který mu je 30, ale vidíte ty playstyle, hoši, klasicky používáme hráče, který jsme normálně nepoužili a samozřejmě, my tu Spartu chceme vytáhnout, je v Premier League, chceme udělat jakoby furt realistický přestupy, ale říkám, musíme se odvíjet od toho, že Sparta je v Premier League a podle toho brát tu realičnost, protože jako reálně do České ligy by ti hráči asi nepřišli. Ale tím, že jsme v Premier League a chceme bojovat o ty větší příčky, tak 23-letý frajer a 30-letý zkušený frajer z Majorky dává mega smysl. Já zkusím koupit Dardra jako hnedka prvního. Kam ty playstyle a tu zkušenost, co on má, tam může úplně jednoduše nahradit toho Lačiho a to by bylo úplně skvělý. Furt nám nepřišel update na oši na to, že prostě nevidíme, jakou dáváme částku, což je prostě totální disaster, už by to měli zlepšit. To je několika ta přestavba, kterou dělám a furt je tam tahle ta chyba. Hele, blížíme se k tomu, že podepíšeme prvního hráče, který by měl být Darder, hoši, je to klasicky na 5 sezon. Jestli za 5 sezon neuděláme dobrý výsledek, tak Sparta nejde zachránit, což je smutný, ale já už udělám všechno pro to, aby se to povedlo. Borec chce smlouvu na 2 roky, je mu 30, stejně to asi moc před sebou už nemá, protože mu začne padat rating, což by bylo velice nepříjemný. To znamená, že tohle ten Fratej celou dobu určitě nebude. Tak já mu dám 60 000 jako plat, který mu, já mu nabízím pak, který je urážlivý, are you sure? Ok, už začneme Denkym, musíme potom zopakovat celou tu proceduru nákupu, protože Borec si myslí, že 60 000 je pro něho málo, tedy je to málo, si řekni víc, prostě ne, hele, tohle to jsou vždycky hráči, který, prostě já nevím, tak komunikuj, kámo, je to nejjednodušší. Oni by chtěli Vítíka, určitě ne, dáme tam znova těch 12 400 000, což by mělo být takhle, je to tak, 12 400 000, hoši, přijímáme to, budeme si muset o týden posunout a koupit Dardra, protože Borec dělá povyk na scéně, prostě nemůže instantně přestoupit, bude si vymýšlet něco extra, takový hráče úplně zbožňuju, ale sakra potřebuji do ty bomby pomoct. Protože když vidím ty playstyle a to, jak je vlastně jakoby dobrý, co nabízí, tak ho potřebuju mít. Další urážlivý plat, are you sure, když jsem ti dal trojnásobek toho, co zbral. Ok, už jdem o týden pozadu, musíme zkusit kolo číslo 2. Hoši, nakonec jsme to dali, on chtěl plat až 120 000, což je totálně jako přestřel a teďka přemýšlím, jestli vůbec budeme mít peníze na další hráče. Budeme tam muset možná nabídnout jedno z těch našich na trade. 39 milionů jsme dali za Dardra, což je nejdražší přestup v historii Sparty, ale nesmíme začít zapomenout furt na to, že to nekoby není realistická Sparta, je to Sparta v premiéry, takže to musíme taky jakoby nějakým způsobem, chápeš, musíme vždycky přihmouřit v oko nebo přihlídnout k tomu, let's go. Tak, abych jim dal Lači, hoši, vzal si toho útočníka plus 9 milionů, což si myslím, že je skvělý trade. Samozřejmě, že jestli jsou tady fanouci Sparty a koukají na to, tak možná někoho naštve, že někoho prodám a tak dále, ale je to přestavba, kámo. Je to přestavba,
a ten tým má být přestavěný, jo? A máte teďka problémy v šatně, máte už, že potřebujete pomoc ode mě? Ano, potřebujete. To znamená, že já udělám změny, které doufám, že pomůžou, nebo to posedu ještě víc. To samozřejmě taky může stát, ale to už já neovlivňuji. Ještě mám hotový přestupák, myslím si, že víc toho dělat nepotřebuju. Nebo aspoň jsem tam víc takového neviděl, že bych potřeboval dělat dál, ale tak snad. Nový tým Oši vypadá, já si myslím, že dobře. Já si myslím, že nový tým vypadá dobře s tím, že my chceme Olatunji, my chceme Denki, Olatunji, Darder, Kairinen, Haraslin, Birmančevič, ten útok vypadá mega dobře, ty cápci umí zároveň i bránit a obraně věřím a golmanovi taky, jestli mě zklame, instantně ho budu chtít prodat a nahradit, protože já jsem ho měl Vindala už v přestavbě, to znamená, že ho klidně můžu nahradit, protože už jsme ho použili jak kdyby, tady se to trošičku jako nepočítá s tím, že samozřejmě je v týmu, za který jakoby trénuju, že to nevadí. Takže jdeme na první sezónu, snad to nedopadne jako fiasko a nerad bych se stoupil, protože bych chtěl bojovat o Evropu a dostat Evropu pro Spartu v Premier League je mega těžký. Chápeš, ona v České lize to má jakoby jednoduchý, že je top 3 a nějakou Evropu nejspíš rád bude. Tady musí dát kámo top 7 proti těmhletým týmům, což je totálně crazy. Demoši na 5 sezon, držím palce, let's go. Vyhodnocení první sezóny je teda lepší, než jsem čekal. Oši, Cityčko tedy asi zklamalo, je 7. My jsme na 8. fleku, jenom 2 body za nima. Ráně bylo to kousek od Evropy. Arsenal bere titul, Newcastle 2 a Chelsea 3. Další český týmy stavia 14. Takže nesestupuje a Plzeň se stupuje z posledního místa. No jo, Oši, ale Slavia se tady drží. Slavia se tady drží a bude tady s náma dál bojovat, takže Sparta Slavia, máme to tady dál a Plzeň se snad připojí v další sezóně. FA Cup Oši vyhrává Brighton proti Cityčku, nebyli jsme tady my náhodou, nebyli jsme tam. Plzeň prohrála s Brightonem, potom to se nedá jít zdát, Oši. Carabao Cup vyhrává Newcastle proti Stoke City, Slavia prohrála právě s Newcastlem, OK. Hele, super pohár, to vyhrává asi klasický Real 2-1, Liga mistrů dopadla Milano a Juventus, italský finále, vás. Galatasaray Porto v evropské lize a v Conference lize je to Panathinaikos proti Realu Betis, ani Chelsea tam nedostala. Kdo byl náš nejlepší hráč, to nás teďka zajímá. Kamo Denki, který přišel do 21 gólu, Olatunji 14, Birmančevič 12-11, což to je mega výkon, Haraslin 11-6, jo, tyhle kluci prostě, já i často vídám v kariérách, že oni přestupují do Premier League, Haraslin přestupuje často do Evertonu, Panák, kapitán 4-2, Darder 2-3, kamo, zkušenosti, hlavně zkušenosti, ale tak teda musím pochválit Denkiho Olatunjiho, skvěle to zafungovala ta útočná dvojice a formace očividně už sedí. Jdeme do sezóny číslo 2, kde uděláme další změny, uvidíme, kolik bude mít peněz. Moc dobrý to asi nebude, ale zase náradíme někoho Oši a pojedeme dál. Let's go. Náš shortlist do druhé sezóny Oši vypadá, že tady máme Moncoyalu, asi z Osasuny, ten borec štědu, středu zálohy a máme Disasio z Chelsea, který by mohl jít do Sparty. Zase, realisticky to nedává smysl, ale Oši, byli jsme 8. tým Premier League a ukázali jsme podle mě docela sílu. To znamená, že tyhle dva frajeři, když my máme zase 59 mega na přestupy za 24 a za 24 by to mělo víc ze smlouvama vlastně úplně ideálně a tihleti frajeři Oši by se měli stát základem našeho prostě týmu do sezóny číslo 2, kde budeme zase chtít bojovat o ty nejlepší pozice, jako to bylo teďka, takže začneme asi tím Disasim, kámo, za 23, zkusíme to. Zkusíme jim Oši nabídnout takhle panáka, protože my tady potom máme na střídačku, Vorez má hodnotu 9 milionů a zkusíme k tomu nabídnout reálně, zkusíme nabídnout takhle 13, že bychom to trade a Vorez by šel do Chelsea, to je za mě jakoby fair nabídka, ne, oni jsou prostě 27 milionů. Nechcou žádného hráče. No, že dáme 23,9 částku, to si dokážu představit, že teda dáme 24,9, že dáme 24 takhle Noši bez těch 900 a myslím, že máme hotovo! Let's go! Let's go, let's go, let's go. Zkusíme rovnou podepsat i tohle frajera, jestli to taky dáme za 23,9, teoreticky by mohlo jít, proč ne? Tak tentokrát tam zase panák plus 13, nechcou tam hráče, nechcou naše hráče. Což je zajímavý, kámo, oni jako reálně mají nějaký problém s tím, nebo? Tak zkusíme 23,7, co na to Oši řeknou, hnedka startu 26,8, no ale já jdu vyjednávat dál, Oši, vy tam máte, že 23,9, takže zkusíme 24 milionů, už by mohlo být v pohodě, s tím jsme ochotní fungovat. Přijímáme, já taky přijímám, tohle je dobrý, teďka jenom dáme smlouvy a mělo by být hotovo. Tak, role klíčová, to je jasná věc, kámo, smlouva 4, taky musí být, plat 8,4, kámo, to je pořádný, no ale dáme to. Máme posilu číslo 1 do druhé sezóny, musí sloužit dobře, John Moncoyala.
Z Osasuny. Tak a Adis asi, doufám, že bude hoši na jeho smlouvu, že bere 110 tisíc teďka, máme mu smlouvu taky na 4 roky, pokud by nebylo na smlouvu, by to bylo pěkně zlý, protože jeho víc možnosti nemáme, tak nevím, kámo, ale jak můžeš chtít milion, jak můžeš chtít, kámo, milion, jak můžeš chtít milion za to prostě, za bonus, to prostě musíš být úplně natvrdlej, protože prostě nikdo ve FIFA nebere sakra takovýhle bonusy, tady ten bonus 2 milionů ti jako s dovolením skrouhnu, nebo vlastně víš co? Já ti ten bonus úplně vymažu, že to je největší hloupost, ten bonus. Tak, a tady ti konečně můžu dát normální plat, kámo. Můžeš brát 74 tisíc a mít 400 tisíc jako bonus. To tě možná urazí, protože to urazí 110. Kámo, nemám ty peníze, jsi úplnej odsaz. Takhle ti můžu dát 1 063 000. Můžeme se na tom domluvit, můžeme se na tom domluvit. Nepůjde to... Tak si víš co? Ty nebudeš na tom týmu, když se asi končíš, nechci tě, vypal pryč. Hoši, ale my můžeme nechat Darder Moncoyala, můžeme si nechat Sadilka Solbakena Ševčíka na zálohu a Kaedine na reálně prodat. Když jsem ho teda tady chtěl nechávat, koupili jsme záložníka, který je o něco lepší a je takovou součástí přestavby, takže možná bychom Kaedina měli prodat, já se s vámi podívám, za kolik půjde. My jsme zapomněli, že potřebujeme i peníze na to, aby jsme podepsali smlouvy hráčům. Jo, ježišmarja, hodně hráčům končí smlouvy, na to potřebujeme určitě peníze. No tak to pojď. Ježišmarja, vás to končí celému týmu. Takže Preciadoši, nová smlouva na 3 roky. Vítík podepisujeme na 4, tohle nám sežere hodně peněz. Panák, podpis dál. Darder, další smlouva na 2 roky, plat 210 tisíc. Birmančevič, jedeme dál. Tohle ani reálně nebudeme schopni všem nabídnout smlouvu. Tohle nám sebere hoši tolik peněz, že si myslím, že další nákup ani nedává smysl. Nebo dává smysl, ale ne peněžně. Peněžně na to nebudeme mít ani náhodou. Já chci podepsat vlastně celou tu kostru toho týmu, chci tady zanechat. A takhle, OK. Já chci zachovat celou tu kostru našeho. Jo, my už na to nemáme pořádně totiž cash. Ale hráč jako Karabec, ten může odejít na přestupovou listinu. To si myslím, že hnedka Imanol tím pádem hnedka taky, Suchomel taky. Prodáme všechny tady tyhle ty hráče, který nechcou s náma pokračovat, protože jim nabízíme podle nich špatnou smlouvu. No, se pojďme, máme 12 euro, ty vole, peněz. My jsme seriózní tým, který má 12 euro jako peníz, jako budget. Tak, ale se, jsou už to tady nabídky. Imanol, nabídečka za, hele, může jít do Burnley, což bylo nádherný. Tak, už jsou tady odschody, tohle by měl být Imanol, který odchází do Burnley za 25 mega, let's go. Tak, mám tady ještě některý další odchody, to jsou hráči prostě za milion, Václav, do Westfordu za 1,6, let's go. Karabec, nabídka Fulham za 3,6 mega. To si myslím, že je víc, než bych jako to. A Haraslim by the way mohli za 20 do Crystal Palace, ale zatím jsem to odmítl. Uvidíme, co další sezónu. Tuhle tu 100% zůstává s náma. Potom ho možná za 20 selneme. To ale, nechci samozřejmě nic jako říkat takhle, ale přišel, odešel teda Karabec, ten, on se vrátil z hostování, odešel, to byla rychlovka. Máme už i dobrou střídačku, máme dobrý základ, Panák, Vítík pokračuje jako stoperská dvojice, Preciado, Rineš, s tím se nic nedělalo, máme teda změněnou zálohu, kde nám Kairinen zůstává, neprodáváme ho, necháváme ho tady normálně hrát dál, protože střed zálohy potřebuje tam být někdo dobrý, ale potom uvidí. Vidíme, jestli tam Kaidena totiž nedáme zpátky, že Darder začne padat s ratingem, to znamená, že nebudu dělat žádný ukvapený věci, jak jsem chtěl, že ho hnedka prodám, nevím, co mi to napadlo, protože to byla chyba. Hele, Haraslin, Olatunji, Denki a Birmančevič už pokračují, jdeme do sezóny číslo 2, kde by to mělo být v ostrý. Slaté se stoupíme a budeme bojovat o ty přední pozice, let's go. Vyhodnocení sezóny číslo 2 už je a my jsme top 7. Jakože je tam velká ztráta na 6. United, ale top 7. Top 7, myslím, že se nemáme za to stydět. A Slavia 9. V 3 body za náma se nemá taky za to stydět. Je to úplně crazy, sestupuje Sheffield, Leeds a Nottingham Forest. Titul bere kdo? Titul bere Chelsea. OK. FA Cup asi nevyhrám, co? Ne, Aston Villa nevadí. Carabao Cup možná? Ne, je to Arsenal. Evropskou ligu už vyhrál Lyon proti Liverpoolu. Ligu mistrů je Juventus Bayern finále a konferenční liga je Lille a Real Sociedad. Denki 20 gólů znova, Olatunji 14, Birmančevič 10, 14, ale ten Boris jde bomby. Hele, já si nemůžu na ně stěžovat, já se na ně nemůžu stěžovat, nemám vlastně vůbec důvod je prodat tady tuhle tu dvojici, která je tady ze startu. Neuvěřitelný, a ten Denki byl skvělý nákup, úplně neuvěřitelný. Plzeň skončila 7, to znamená, že oni budou v tom playoff. Počkej, můžu nějak zkontrolovat to playoff, asi nějak nemůžu. Jsem zvědavý, jestli postoupím nebo ne. Zpátky se vrátí Fulham a Leicester a uvidíme, co Plzeň. Jdeme už na třetí sezónu, zatím
jedeme docela bomby, let's go. V Evropě už stále nejsme, ale myslím si, že jako nepředvádíme vůbec špatný výkony, teď se ale po nás chce kvalifikovat do Evropské ligy, to jsem zvědavý, jestli zvládneme nebo ne. Popravdě jsem překvapen, jak to docela jako zvládáme. 63 milionů už na vylepšení našeho týmu, což je zatím naše největší částka, my jsme 59, máme 63. Stoperská dvojice je Kobaut s Panákem, fakt, že to jméno štu správně, což je zajímavý. Vítík je odsunutý trošičku, on byl na repre. Kam co tady potřebujeme ale vylepšit, jako levej a pravej back je potřeba vylepšit teďka popravdě, zbytek je v pohodě, Darder ještě padat ratingem nebude, čas dokonce vylepšil, pokud se nepletu. To znamená, že bychom měli vyměnit pravýho a levýho backa. Na levýho backa mi nejvíc dává smysl Sergio Gomez, který nově umí hrát i CM, je to cápek, který hrává za Manchester City a v Premier League se jakoby nikdy pořádně neprosadil a vím, že na tom jako ratingově a tak dále není úplně nejlíp, ale vlastně mi ten přestup dává mega smysl za 15 milionů a je to vylepšení. Je to španělský levý back, což tady byl ten Imanol, takže to vlastně ani není zas tak daleko jako od reálného nějakého světa, jestli se chápem, oši. Oni by chtěli Kairinen, ale ten má větší hodnotu. To když už ho budeme tradovat, tak ho vytradujeme spíš na možnost jako na tu další obránce. Chápeme se. Kairinen bych ho klidně jako by takhle tradil, klidně. I když zase kámo, já tady měním názor každou sezónu, jednou bych ho chtěl prodat, pak nechat, ale jako by klidně bych ho tradenul, to je jakoby teďka moje stanovisko, ale za jakoby, aby jsme měli na tu pravou stranu, když tak něko, jestli se taky chápeme. Tak, 80 tisíc plat, 30 tisíc jako bonus, je to férová nabídka, jestli spokojený, let's go, oši. Máme levýho beka, co ten pravý bek, koho tam dáme, oši. Sergio Gomez, jeden z mých nejoblíbenějších obránců, popravdě, not gonna lie, trošičku underrated Manchester City, měl to tam těžký, v té době, kdy on tam byl, měl to těžký, v Real Sociedad teoreticky, on tam začal hrát v Real Sociedad hodně střed zálohy. Což je zajímavý. Ale už je to vylepšení, máme Gomez místo Rineše, což je super, budeme mít jakože tak podobné ratingy a hele, to je jako kam ten Preciado, chtěl by to tam upgrade, ne že ne. Hoši, mohl by přijít Benjamin Henrichs z Lipska, nevím, jestli jsme ho někdy měli v týmu nebo ne, ale tady to dává mega smysl, sice je starší, ale má 82 rating. A my jsme v takové situaci reálně, kdy máme dokonce ve třetí sezóně, to znamená, že jakoby máme tři sezóny, třetí, čtvrtá, pátá. Ale já si myslím, že to máme ještě jako skvěle rozjetý popravdě, co si to myslíte? Podle mě je to rozjetý úplně jako popravdě skvěle. Jakože teoreticky ten tým jsme teďka vylepšili natolik, že bychom měli, když jsme s tímhle tím týmem urvali top 7, tak teďka bychom jako tam jako měli být, podle mě teda, podle mých výpočtů. Jestli to bude pravda nebo ne, to se taky samozřejmě dozvíme, že jo. Hele, jsme vás 4 roky, tam už tady bude asi do konce to vypadá. Nezačne padat ratingem podle mě. Nezačne, no. To bude jako dobrý přestup tohle. Tak 100 000 plat, 400 000 jako bonus, on by chtěl. Kámo, víš co, vem si to a běž. Tady tyhle ty částky, já bych úplně. Kámo, prostě FIFA na to ještě není ready. Oni se snaží být football manager, ale prostě není to tam. Ale z Lipska přichází Benjamin Henrichs. Tak podepsali jsme novou smlouvu Vindálovi, což je důležitý. Tak ale kámo, Henrichs, Gomez, Panák, Vítík, Vindál, Munkojala, Darder, Olatunji, Denki, Birmančevič a Hraslin. Hele, vlastně kromě toho Denkyho se v útoku vůbec nic nestalo. Změnila se kompletně záloha na dva španělský hráče. Tady je teďka další Španěl, ale jak ten útok je prostě jakoby ten základ Sparty. A dívej se, a vlastně stoperská dvojice a golman taky. Takže se to drží podle mě dobře a máme na to fakt dobrý výsledky. Už jdeme na třetí sezónu, držte mi palce, zatím to vypadá velice přívětivě. V vyhodnocení sezóny číslo 3 a paradoxně čím silnější ten tým je, tak jsme na 10. místě, oši Slavě 8, která nás porazila poprvý. A Liverpool bere titul a Brighton byl druhej. Sestup je Coventry, West Brom, Leicester. Já nevím, co k tomu říct, no tohle jako není to, co jsem si ještě představoval. FA Cup se náhodou nevyhrál, ne. Liverpool, Carabao Cup taky ne. Ne, tam je Brighton proti Cardiffu. Kam, jak jsem dostal se Cardiff. Liga mistrů je Dortmund, Real, opakovačka. Evropská liga je Turin, Tottenham bere trofej. A tady máme Midtjylland a Calcio, nebo Midtjylland, nevím, jak se to čte oši. Denki ale furt jede bomby. Haraslin 14-3, 11-3 od Latunji. Darder v pohodě, ten měl mega dobrou sezonu, už mu padá rating, už je o jedno dole a Birmančevič 7-7. Jdeme do hoši sezonu číslo 4, kde potřebujeme možná udělat změnu v brance, I don't know, jdeme se na to podívat, čtvrtá sezóna bude rozhodující, jestli budeme v Evropě nebo ne. I přes špatnou sezónu 52 mega na přestupy, hoši do sezonu číslo 4 si myslím, že je velice adekvátní, tak zase přesuneme jeden ten den do normálního jakoby světa, ať se dějou už přestupy a tak dále a uvidíme hoši, co jsme schopni zvládnout. Hnedka je tady nabídka, že by ten frajer mohl za 30 milionů možná odejít a možná je to správná volba. Dalších 30 mega by pro nás mohlo být
docela zajímavých popravdě, ale musí to být fakt těch 30, jinak nemá cenu se ani jakoby bavit, takže 30 a je to dobrý. Tak jo, kde ten tým potřebuje změny? Hele, on když odejde ten Fred, tak tam půjde zpátky Kairinen. Nemáme skoro střídačku, takže musíme střídačka je dobrá, ale tam málo hráčů. Potřebujeme to vylepšit. Jsem v pohodě vlastně ze vším, potřebujeme backup středního záložníka, 100%, ne, středního záložníka, máme do středního záložníku, takže ne. Potřebujeme backup golmana, takže Vindal by měl být dvojka, měl bychom koupit číslo 1, to je jakoby první věc. A dál podle toho, co je na trhu za jakýkoliv peníz, no, uvidíme už, jaká bude situace. Kámo, když máme tolik Španělů, tak Borec přestoupil, mám pocit, že ten golman chytá Aguirre z Albala, chytá za Atletico Bilbao, je v Augsburgu za 27 mega. Španělská kolonie by mohla být rozšířena u nás a mohli bychom mít golmana číslo 1. Do našeho klubu, protože v Augsburgu mu to podle mě teda jako vůbec nesluší a potřebujeme Vindala jako dvojku, to je taky jako jasná věc. Nabídneme 33 milionů, jsme zapomněli na to, že tam dostaneme dalších 30, což můžeme za to rozšířit právě ten squad, což potřebujeme. Hele, potřebujeme popravdě lepší střídačku, jak to mám říct, rozšířit to, protože máme málo hráčů, nemáme vůbec široký kádr, ale hele, to je ta přestavba toho klubu a to je na tomto super. 4 roky smlouva, pane, pojďte k nám, jak se jmenuje, Julen, 50 milionů, 50 tisíc platen bonus, pojď kámo, pojď k nám, potřebujeme golmana hodně. Ty se ještě dokážeš vylepšit, jsi v Augsburgu, což prostě tam ten přesun pro tebe lepší do Premier League. Tak, golmana budeme mít doši, to je důležitý si říct, máme golmana, ta brana je v pohodě, fakt nám možná stačí prostě doplnit tu střídačku, hele, uvidíme, jakým způsobem to zvládneme. Mohli bychom si tady tohle frajeroši Aboukhlal, fakt že jo, z Burnley, ten by mohl být docela dobrý, koukám na hráče, jsou druhý anglický, ze které by se mohli vytáhnout jak kdyby směrem nahoru, což si myslím, že je ideální, tak bychom to podle mě měli rozšířit ten tým. Ballard je někdo, komu končí smlouva za 11 měsíců, ten by se nám taky hodně hodil popravdě, za 15 mega, to je docela pěkná částka, teda musím říct, to už Borec stojí docela pěkný peníze, ne že ne? Tyhle ty taky kamoska ventry vypadáš velice dobře na rozšíření týmu do útoku, ne že ne? Rozšíření útoku je pro nás taky důležitý, my tam potřebujeme taky kvalitního útočníka, kamo, tady tam Basete za 4 miliony dává hodně smysl, popravdě, takovou úroveň 74 rating jsme měli ze startu vlastně, jak kdyby ve Spartě, teďka jsme tam jakoby trošičku víc nahoře, ale hele, proč ne? Proč tam nedat tohle hráče? Je to férová nabídka, ten kluk by to mohl jako solidně rozšířit, ne že ne, Joši, ne že ne. Tak, já jsem na klíčovou roli, dobrý, se sporadickou, kamou, to už je zvyk, to už je zlozvyk. Tak, hele, máme to dobře, žádná výstupní klauzule, ten plat se můžeme pobavit o nějaký asi jako normální sumě, je to férová nabídka, protože si ti do obliče, kam byli jsme se brát závěs, záslonu, ty vole nějakou, nebo víš co, jak mamka by ti tam byla normálně, že navrta do zdi, protože kam, co to sakra je, protože tam svítí, když s náma na meetingu. No a tady kamo, to je 12 milionů a ty jsi za 19 dokonce, co to je za ceny? No, měli bychom přivést už stopera do rotace, nemáme stopera do rotace, už jdeme hledat stopera do rotace, stopro. Do rotace jsem určitě našel Binkse z Coventry, anebo Andersena z Lutonu, když se podívám samozřejmě na ty playstyly, tak mi nejvíc dává Andersen smysl, je to takový prostě posun z druhé ligy do první, s tím, že je to borec, prostě, který bude sedět na střílejce, no asi je mu to ale jasný, ne? Asi je mu to jasný, asi nemusíme mu tady vykládat, že bude nějaká jednička, ale ten, hele, má 194 centiáku, pokud jsem viděl dobře, to znamená, že vždycky může dát gol z rohu, z něčeho prostě střídající hráč, možná při 85. minutě může rozhodnout, takovýho hráče prostě do týmu potřebuje se soustředit i na tu střídačku, je to čtvrtá sezóna a jou. Předložím mu takovouhle nabídku. Kamo, co to je za deal, vole, tohle. Tak, dostaneš tady tohleto a víc se bavit nebudeme. OK, takže ty chceš prostě odsas. Tak, 50 tisíc, pojďme. Nebudeme se tady spolu dohadovat, že ne? Tak, takovýhle plat, lepší to nebude. Můj klient potřebuje nějaký čas vážit. Hele, dobře, tohleto nás pošle pryč, jdeme tady jednat tím pádem. Kamo, tím se nikdy nedostaneme ale na pořádnou nabídku tím pádem. Kamo, co to je zase za to? Co to je zase za hloupost? Nakonec už jsem se rozhodl najít úplně jako jinýho, dám pryč tohle frajera, dám pryč vlastně všechny, bude to Cordoba, který dokáže hrát jak střed, tak levýho beka, je docela rychlej, popravdě sice nemá žádný playstyle, ale říkáme to jenom na rozšíření toho squadu, potřebujeme tam někoho prostě mít, ale nikdy nevíš, kdo se zraní, ale nebudou to prostě žádný, počkej, to jsem dal málo, kamo, to bych je zase urazil, já tam neviděl, samozřejmě, protože to FIFA má rozbitý, je to férová nabídka, hoši, let's go, domluvíme smlouvu, ty smlouvy jsou čím dál horší v ty FIFA.
čím dál horší. Normálně, kámo, domluvat smlouvu tady je, tam důležitou roli dostaneš, kámo, let's go, nějaký peníz budeme mít, 3 roky smlouva, prosím tě, už se domluvíme na normálních částkách, tady bylo by to fakt super. Já chápu, že pro něho je to jako vem si to a... Uuu, máme to domluvat tady smlouvu s druholigovým týmem, který může být, protože ten hráč může být rád, že jsem kde hrát a vole, abych ho liskal. Tak už Monkola je nakonec odkází nějakých 30, takže máme možnost ještě vylepšit tým, že 30 milionů přece je krásná částka. Potřebujeme hoši ještě samozřejmě hráče taky, backup hráče na pravý a levý křídlo, což by měl být Bertrand Traore z Ajaxu za nějakých 5 milionů a nalevo to bude Pereira Lages Osasuny ze španělské ligy PKLK a myslím si, že máme hotovo. Jsou to 30-letí hráči, ale přesně tohle to se na lavičku hodí. Takhle už se domluvíme s Traorem jenom na smlouvě, částka 6 milionů je úplně v pohodě, domluvili jsme se docela jednoduše. Důležitá role to pro tebe bude, kamaráde, a hlavně v útoku bude trošičku, že konkurence mezi sebou, víš co, teďka se můžou pushovat, hele, let's go, krásně, podepíšeme smlouvu, dívej se, jak to jde, je to nádherný, jakmile to nejsou hráči z anglické ligy, nebo z anglické druhé ligy, tak se najednou dá domluvit. To je zajímavý, kámo, to je zajímavý. Tak zase částka úplně jednoduše domluvená, nejsem žádný problém, domluvíme se na smlouvě a tohle ten 30-letý frajer nás joine. Hledal jsem na skvělší starší hráče, nechtěl jsem nikoho mladýho, talentovaného, protože máme poslední 2 sezóny a nestihli bychom ho v životě dostat vlastně na ten potenciál, který chceme, ale zkušený frajer, proč ne, hele, do týmu, proč ne? Tak, ještě teď domluvíme smlouvu, férová nabídka. Come on, to je jednání krásný, už nekupu z Anglie nikdy. Tak, hoši, Matias je tady za 7 milionů, let's go. Hoši, myslím si, že ten tým je dobrá i střídačka. Doufám, že se vám to líbí, dal jsem si záležet se střídačkou. Základ, Panák, Vítík, Henriks, Gomez, Aguirre, Zabala, hoši, Darder, Kairinen. Myslím, že úplně skvělý, tady to furt ještě Darder utáhne. Olatunji, Denki, Birmančevič, Haraslín. Je tam furt ten základ Sparty, jdeme do 4. sezóny, třeba palce, to dopadne co nejlíp, let's go. Hoši, vyhodnocení. Season číslo 4, jsme top 7, to znamená, že Evropa to nebude. Jsme tady jako zpátky, držíme top 7. Popravdě, se máme na ty týmy, které jsou před náma, tak je to jako mega úspěch. Je to mega úspěch, jo. Slávě tentokrát 12. a furt nesestupuje, což je crazy, Plzeň se stále nevrátila. FA Cup je... Slávia byla ve finále FA Cupu, prohrála s Arsenálem. Carabao Kaboši je... Crazy, my jsme úplně tady nebyli jsme a v Carabao Cupu jsme taky nebyli, protože prostě vyhráli Liverpool jen tak. Jo, tam Slavia chodí dál jak my, kam Slavia se nějak Sparta, jak je to možný, kamu, když nakupujeme hráče. PSG Leverkusen na finále Ligy mistrů, Chelsea porazila v Evropské lize Řím a Shakhtar Donetsk proti Manchester City v konference, ok. To hodnocení naše je fakt jako hodně zlý, oni po nás asi chcou fakt jako už mega výkony, ale bohužel. No, Denki 23, 86, jenom překonal svůj potenciál úplně neuvěřitelně, Olatunji 20 ku 7, Haraslin 6-4, Birmančevič 5-3, Traoré se tam trochu dostal, Kairinen 2-4, Joši, kolik spadl Darder, už na 7-8, střed zálohy bude potřeba, ale kamo, Denki jde úplně neuvěřitelně. Jdeme do pátý, poslední sezóny, která bude 100% poslední, kdyby se postoupil do Evropy, prostě 5. sezóna, můžeme zabavit o titul, ale myslím si, že tady na to prostě dneska mít nebudeme, bohužel. Hoši, my jsme se díky některým úspěchům našich sousedů v Anglii, sousedů, protože jsme samozřejmě Sparta, ale je to tak, dostali do konferenční ligy, takže přece jenom to má krásné zakončení a budeme hoši, no takhle, co to pro nás vyhrá, což je crazy, je to prostě pravda, ale jenom konferenčku, Evropa, hoši, dostali jsme do konferenčky, není to Liga mistrů, ale dostat se do evropských pohárů v Anglii je prostě crazy, hoši, doufám, že ten úspěch oceníte lajkem, protože za mě je to mega nice. Tak, kolik máme peněz? 53 milionů stejně. Jo, takže jediný, co chceme koupit, je záložník místo... Jo, chceme záložníka. Nic jiného nepotřebujeme. Oši, Eduardo Bouve by mohl být ten správný. Hledal jsem SZK v italské lize, což si myslím, že reálně může být pro nás za 40 milionů. Prostě jeden jediný nákup. Máme střídačku, máme dobrý hráče, nikoho prodávat nebudeme, o to tady oši dneska nejsme, aby jsme dělali některé jako realistické věci. Tak, tohle by měl být jakože by far nejlepší nákup, který tady uděláme. A jestli bude takhle. Je to nejlepší nákup, no, jakoby. Tak, 80 000 jako plat, milion jako bonus, je to urážlivý plat. Kamo, ten bych ho tak... Nevadí, posuneme se o týden, dáme mu to znova. Kámo, prostě tak si řekni, kolik chceš brát. Kámo, dal jsem mu 120 000 a 2 milionovej
Bonus! A on to vzal. Překvapivě, kámo, kdo by to nevzal? 2 miliony signing fíčko, což normálně se někomu může stát hodně, už pokud hrajete Football Manager a víte, že to je nic. Za takovýhle hráče normálně většinou dává 4,5, což je crazy. Tak, ale máme střed zálohy, máme celý tým, máme hotovo, máme hrozně hodnocení, že už by nás dávno vyhodili, naštěstí to tady nejde. Hoši, Aguirre zabalá, Vítík, zůstal Vítík a Panách, takže jsem zachovali tu Spartu. Henrichs, Gomez, Bové hoši, Kairinen, základ Sparty, Olatunji, základ Sparty, Haraslín, Birmančevič a jenom Denki je borec, co se urval ze řetězu. My jsme reálně udrželi základ kostruty Sparty i v Premier League a dokázali jsme se kvalifikovat do konferenční ligy. Zda mi se opak zasloužíš like, do komentu rovnou klidně pište, jaký další představ bych měl udělat. To byla taková jako záchrana Sparty, když se jim momentálně teďka nedaří, ale dívej se v Premier League, co jsme dokázali. Jdem simulovat pátou poslední sezónu, vlastně je mi jedno, jak to dopadne, protože jsme podle mě vytvořili skvělý tým. Jdem na to, hoši, kecám, není mi to jedno, chci to vyhrát. Let's go, jdem na to! Vyhodnocení pátý sezóny, hoši, a vidíte správně, tenhle ten tým se dostal do finále konferenční ligy proti Dynamu Kyjev a tenhle ten tým to jde zkusit, kamo. Kapitán Pana, který má nejmenší rating ze všech, ale je to vlastně základ celý ty Sparty. My jdeme simulovat ten zápas. Může to dopadnout, že prohráme, je to možný, hoši, posílám to vám teďka, necháváme to, je to 2-1! Olatunji a Gomez, hoši Gomez, jestli si někdo říká, že to je špatný nákup, borec nám vystřelil konferenční ligu a my máme trofej. Je to dopadlo nejlíp jak molo to finále, co ti, to jsi blázen, to jsi úplně blázen. Páme se na tu cestu, jakou jsme tam oči samozřejmě došli. Zároveň ale v lize jsme na 11. místě, to je totálně disaster. Slavia 7-8 před náma, titul bere Cityčko, 59 bodů. Aha, ono bychom měli o 3 body víc, tak jsme, jo, takže to bylo prostě mega vyrovnaný. FA Cup jsme vyhráli, ne, je to Cityčko, Carabao Cup možná, ne, je to Bournemouth. Liga mistrů je Lipsko Dortmund, předtím bylo italský finál, teď německý. Bilbao porazil Arsenal v evropské lize a v konferenční lize jsme teda už vyhráli my. Naše cesta byla 23. flek, no to bylo jen tak. Potom jsme hráli s Malmo, jsme vyhráli 5-4, potom jsme hráli z Lech Poznaň, potom Marseille, těžký soupeř. ASG, kde jsme koupili našeho Bouveho a 1-0 jenom a v finále 2-1 vítězství, Joši. Tak tohle jako beru mega úspěšně, už je tohle přestava za Spartu, let's go. A kdo ale víc gólů? No jo, Denky 32, má 89 rating, by the way, Joši. Já jsem na konzoli, nemám v dispozici žádný live editor, abych si upravoval jakýkoliv rating hráče, tohle se prostě stane, když se borec urve ze svého potenciálu, který ani náhodou nemá být 89, ale na několikrát za sebou přes 20 gólů a takhle to vypadá, jo, Joši. Olatunji 22-5, což je nádhera, Birmančevi 14-13, tenhle ten borec byl mega konzistentní a Haraslín to stejný. A Bovečko 7-3, Joši. Znamená, že tohle se určitě vám někdy stalo, já jsem na to mega rád, že se to povedlo, že jsem vybral útočníka, který je schopný nás vlastně dostat do finále konferenční ligy a ještě to tam vlastně vyhrát, takže to je nádhera. Jenom bych se chtěl podívat, kde vlastně skončila ta Plzeň, jestli nesestoupila úplně někam ještě dál. Ne, je tady 13, tam se hraje střed. Zajímavý. Počkej, vážně, vás to bavilo, dejte like, odběr zvoneček, kupujte šlap, pokud chcete podpořit mi a moji tvorbu, joinete Discord, Instagram, druhý channel, třetí channel, hoši, nebo se vidíme na streamu. Upříču videa, kdekoliv, mějte krásný zbytek dne, pijte vodu, že vaše se to užili, pište představy, jaký příště a pěkný zbytek dne. Čus! Člověku porývám tvojich lidí na menáž, pa tuta jeden, druhý, třetí, to umírá po belách, zavěj